pokročilým věkem přijde to, že musíme brát nějaký prášky. Ale berete hrstě prášků a ono se vůbec nic nemění. Pořád se cítíte stejně špatně. Tak možná, že je čas, abyste se zamysleli nad tím, co vlastně jíme. Tady máte příklad. Víte o tom, že canola oil byl vyvinut na to, aby se používal za druhé světové války do motorů, jako motorový olej. A dneska si na tomhle oleji smažíme vajíčka, což je absolutní neštěstí pro naše zdraví. My vlastně jsme jediný živočichové na této planetě, který si na svoji potravu stříkají jedy, aby nám na to nešli škůdci. No a pak to sami jíme. Takže zamyslete se nad tím, odložte junk food a začněte se zajímat o to, jaký potraviny by člověk měl jíst.